Nazdar, se vítám vás u dnešního videa. Dneska budu hrát v Chonko, dám si třeba 2 hry a uvidíme, jestli chcípnu nebo ne. A tak, takže dneska budeme hrát sami, ale jako budeme hrát, že jo? Takže půjdeme nějaký, jako box fighty rozhodně ne, to jsem hrál předtím na rozehřívačku. A půjdeme na mé solíčka, teď jsem tam dal malém duo, nevadí. Půjdeme sola a uvidíme, jak to bude, takže tak. No, někdy se to vyplatí, někdy ne. Takže jak? Tak už jsem ve hře, takže člověče, já bych lenul Frenzy, asi to bude takový dobrý spot. Jak jsem říkal už na začátku, možná si dáme 2 hry, možná jednu, uvidíme, jak se mě bude dařit, takže uvidíme, no. Tady lendí se mnou nějaký cápeček. Ale pokud chcete, abych natočil třeba nějaký challenge, jakože challenge nějakou, tak napište do komentáře, jakou bych měl natočit. Pak bych jí mohl natočit celou challenge, takže bych mohl natočit celou challenge a třeba můžete si zahrát i se mnou, musíte mě ale napsat do komentáře, jakou challenge, a můžete si zahrát tu challenge i se mnou a musíte tam napsat to, tak dobrý, no. Musíte tam napsat i svůj nick ve Fortniteu a napiš, já chci hrát s tebou, napište tam a tak. Teď se vrhneme ještě na jednu hru, zkusíme. Uvidíme, jaká bude. Takže tak. Co, já se těším na Asakutano. Nebo jak se to čte? Asakutano, nevím. Přesně nevím. Tak já vám to zase střihnu a pak vám ještě k tomu něco povím. Tak už jsem v buse. A teď bych zkusil třeba landnout. Tyjo, co bych mohl, baštu, že bych landnul. Tak já zkusím Brutal Bastion. Zkusím landnout, takže tak. Jo, teď mě napadla jedna myšlenka, že bych mohl natočit challenge, jak třeba musíme si brát jenom třeba tam, jak se vybírají prostě random skiny ve Fortniteu, když tam dáte tam enable, takže bychom, jaká to rarita bude, takže bychom hráli takové zbraně. Ale měli bychom výběr asi jenom z pár skinů. Ale to ještě nevím, takže bych uviděl, že to bylo třeba modrá, zelená, šedivá a fialová. Jo, ale u fialový bychom to mohli i craftit. Ale by to bylo docela těžké, kdybys toto, no. A já vám teď nechci nic prozrazovat, abyste se těšili na nové videjko. Takže tak. A doufám, že mě můžete dole zanechat odběr a pak to. Takže jo, C4 nice, SMG to potřebuju. Počkej, není tady ten trezor, jo, počkej, tady už nebude ten trezor, no. Asi na co? Oh shit. Peček. Že hned dostanu lágoš. A cápečka. No, není
to je náře, dobrý. Tahle hra bude snad trošku nadějná. Trošku můžu oddálit vlastně. Já chcete, abych to točil tak, nebo tak. Asi to nechám tak. Tady tak střihnu. Oh shit, oh shit, oh shit. Dobrý. Tohle je hodně jako o tom. Kdybyste si teda chtěli ze mnou zahrát, tak pište do komentářů. Budu číst komentáře a budu vám na ně odpovídat. Ale budu to dělat třeba jenom. Já teď přemýšlím, kdy to budu dělat častěji. Já budu to dělat buď v úterý nebo pátek, uvidíme kdy to, ale budu odpovídat rozhodně. Takže tak. Asi byste chtěli, abych natáčel i shorty, kromě jako normálních videí, tak můžete říct. Já doufám, že mě teď nikdo nesnajpne. Napište do komentáře, kdo hraje Fortnite. Kolik z vás to hraje. Mohli bychom někdy udělat i customky. Že bych zkusil udělat customky. To by taky šlo. Bych zkusil customky, nebo bychom vás všechny pozval a na mě bychom šli jako to. Nice. Aspoň pompa. Kde jsem mu zabil tady? Aspoň nějaký náboj. Jdeme dál. Už, ne, dobrý. No počkej, už nemám. To jsem v prčicích. Jaj. Svýho míčkama. Co jsem ještě míček můžu, ale tak co. Pro 7 míček. Ještě 7 shieldů mě chybělo, ale tak co. Nice. Shit. Ono to až nahoře. Nice. Tak to je GG. To mám teď dostat. Super. Tak já tímto bych ukončil dnešní video. A zatím čau. Mějte se hezky, můžete zanechat odběr dole, lajčík a čau.